Dneska dopoledne a dobrý den, mým hostem je dneska herec a umělecký šéf Davidského divadla Martin Mišička, Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ještě než se dostaneme do Davids, tak jsem si říkala, už jsme spolu několik rozhovorů dělali. Já jsem se vás nikdy nezeptala na to, jak moc jste si užil se svým příjmením. No už je, no takový to myšičko, myš, pojď ke mně blíž, to jsem zažil mnohokrát i od některých učitelů a jednou jsem byl i tak drzý, že jsem odpověděl, nepůjdu kocourku, nebo mě sníž. A měl jsem i třídního na gimplu kocourka, tak jo. No. Takže to a... byla taková ústrojná dvojice. No. <laughs> A na domu jsme byli zvířecí ročník tam byl Ondra, Ondra Zajíc Sokol, vydra Myšička, takže jsme taky si s tím užili. No, je to tak. Ne, pardon, já jenom, že to k tomu svádí, ale říkám, si tolikrát jsme spolu mluvili, ještě jsem se na to nezeptala. Jste tady hlavně kvůli tomu, že Davidské divadlo si jednou za rok, alespoň to vypadá, uspořádá jednu velkou filmovou premiéru. Loni v Dubnu jste streamovali Ucpanej systém, ale. To byla vlastně derniéra. To bylo krvavé stahování, jak vy tomu říkáte. A to letošní. Elegance molekuly 7. dubna. To nebude derniéra, doufám tedy, ne, nebude, neplánujeme to, ale vlastně po vyhodnocení toho melonského streamu jsme zjistili, že diváci odcházeli spokojeni a vlastně za ten jeden večer to vidělo tolik lidí jako dalších 200 repríz u nás. A my jsme si vědomi toho, že prostě mnoho diváků je až naštvaných, že se k nám nemůže dostat, takže primární motivací je, že vyjdeme za nima a vlastně se ukázalo, že ten zážitek v kině, když bylo plné kino a lidi to sdíleli spolu a viděli to na velkým plánu, tak se to tomu divadelnímu zážitku. Blížilo, takže vlastně to je od nás takový krok. Jdeme, jak se říká, když nemůžou oni k nám, tak my jdeme za nimi. No, musíte přizpůsobit hodně věcí, když vlastně streamujete takovéhle divadelní představení? No, přizpůsobujeme to hlavně tím, že vybíráme ten vhodný titul. A vlastně ukázalo se, že tentokrát nemáme takový, který bychom chtěli hned stáhnout, tak proto to není derniéra v tomto případě. I když třeba v, příští roce, v příštím roce zřejmě takhle zdernierujeme Radská, který hrajeme už 12 let, ale technicky, no, je to my hrajeme v podstatě stejně, akorát je to, to všechno okolo, technika, to znamená kamery, zvuk a, a, to, a, to, řeší teda jiní lidé, v našem případě Jakub Tabery a jeho tým. Ale zkoušíte, ne? No vlastně oni se to nakoukají, máme, vlastně loni to bylo tak a stej, stejně to bude letos, že to točíme už den předtím, vlastně vznikne záznam, který se i sestřihá, kluci to dokonce si pustí v kyně, jak to funguje, dají daj to do kin jako takový backup vlastně a loni se to i osvědčilo, že v několik taky nebyl byl problém se spojením, takže použili tuhle tu nahrávku. No a druhý den se to jde na ostro. Opravdu živý přenos. No. Takže vy jste vlastně zálohování, kdyby to nahoru nevyšlo. Je to záloha, je to zkouška, je to všechno dohromady. No. To je no. úplně skvělý nápad. Z diváky v sále nebo bez? Obojí je z diváky v sále. To vlastně hrát něco bez diváků, to myslím, že by bylo vlastně strašný krok zpátky. A existují záznamy v české televizi, třeba i slavných věcí, i z činohráků, třeba, který bohužel natočili bez diváků, což určitě se tomu museli bránit. A je to znát, zvlášť u komedie, když tam najednou nejsou ty reakce, když... tak to, to, je opravdu úplně jiná atmosféra. Takže s divákama. A je důležité, aby ty diváci se taky nelekli, aby vlastně reagovali, jako by tam ty kamery nebyly, takže vlastně se snažíme i jim naznačit Nejlepší, když se budete chovat, jako by o nic nešlo. No, dělejte, že ten pán vedle vás no, za těmi no, řiditky tady neexistuje. No, no, no. <laughs> no, Davidské divadlo je divadlo velmi zkušených a velmi vyhledávaných herců. Dělá to s tím ansámblem něco, nebo je to prostě představení jako každé jiné? Myslíte ten stream? No, hmm. tak já myslím, že to, aspoň tak máme jednu zkušenost, ale tak pravda, natáčeli jsme více záznamů, který nebyly stream. Určitě to dělá to, že každý ví, že se to natáčí, takže prostě to nezahodí. A, ale zase na druhou stranu, myslím si, že se, nejsem si to vědom, že by se stalo, že by někdo takzvaně začal hrát o zlatou tělku, jak se říká, <laughs> že by najednou teď to musí ukázat a prostě to takzvaně uroval. To ne, ale to, to, že to je třeba přesnější, že, že to jako když přijde, máme klasickou reprízu a najednou zjistíme, že tam přišel někdo známý, jako pro nás známý důležitý, tak všichni jako zapnou. Třeba... Jako nějak, takže myslím, že všichni zapnou. Záleží na tom, ale tak dobře. No. E elegance molekuly. Vy jste říkal, že to představení musí splňovat určité parametry, ale asi nejenom to, asi je to i nějaký výběr. Tohle je hra, která je věnována profesoru Antonínu Holému. Proč tenhle výběr? No, tak obecně vybíráme hry, které jsou takzvaně velké plátno, aby to šlo do toho kina. Máme i komornější věci, které by třeba tak, taky fungovaly, ale asi by to nebylo úplně takto vhodné. Myslím si, že divák si zaslouží, aby tam prostě bylo hodně postav, hodně změn. V tomto smyslu velké plátno. Další takový princip je, že chceme ukázat, že Davidské divadlo nerovná se pouze ucpaný systém, takže záměrně to je úplně z jiného šálku. A fakt vás no. tahle nejsprostší hra v divadle, nebo v, vlastně v historii Davidského divadla, stála tu Pověst? Já nevím, to asi každý má jinak. Já si myslím, že takových těch hitů za těch skoro 30, nebo vlastně více, jak už 30 let, máme více. První byly určitě příběhy obyčejného šílenství, revizor Oblomov, pak Karamazovi, Teremin, Teremin jo, Dealers' Choice, Brian, muž bez minulosti. Takhle bych mohl jmenovat více hmm. a opravdu to je krvavé stahování. Mohli bychom to hrát furt dál. Já teď jsem se ztratil. <laughs> <laughs> Co jsme to... Antonín Holík. Jo, Antonín, no proč? No vlastně tak je to dokud drama, je to, myslím si, že ještě nejsme ani tak daleko od, té, od toho covidu, takže třeba i tam může to rezonovat v tom, že vlastně vidíme to, co vzniklo ještě předtím, že v něčem až jako ukazovalo takový to, kde je ta epidemie a co je to vlastně léčivo a, a do jaký míry očkovat, neočkovat a jak, jak, vlastně funguje i ten průmysl. A v tomto případě to není, ale jenom o tom, je to vlastně i o spolupráci základního výzkumu, klinického výzkumu a, a toho farmaceutického, až Vlastně tyhle ty tři složky, až když teprve spolupracovali v té synergii, tak mohlo vzniknout něco, co zachraňovalo miliony životů. Hmm. Martin Myšička je dneska můj host. Herci Devického divadla jsou žádaná parta. A vám na divadle pořád nesmírně záleží, ale musí to být těžké se jen tak sejít. Je to stále těžší a graduje to. No, a je to denní, denní problém, protože. Na jednu stranu samozřejmě od nás, jako tedy od vedení, je snaha víc vstříc, aby herci mohli točit. Za prvý si vydělají peníze, které v divadle tak až úplně nejsou. E, a za druhé se to vlastně i vrací k tomu divadlu, že jsou pak žádání i pro diváky, za náma chodí e, herci s, e, taky třeba... Tím, že natočí film, tak po nich něco zůstane. Není to jenom takové to divadlo, že skončí jenom v paměti těch diváků. Ale je to stále těžší a nevyžaduje to od každého vlastně i jako v dlouhodobém vztahu. Je to zázemí, myslím, teď to divadlo, ten soubor je zázemí, je možno v klidu se tam nějak rozvíjet, je to má možnost souhry všeho, ale zároveň je to občas i omezení. Takže mm. občas se každému musí stát, že něco třeba musí odmítnout nebo do něčeho nevstoupit, nebo si v té produkci vyboxovat lepší podmínky, aby mohl hrát. A je to furt balancování na ostří nože. Já si představu, že byste třeba potřeboval probrat nějaké věci s divadlem, takže je voláte na nějakou schůzi jako umělecký šéf. Jde no. to? Přijdou? No, občas Funguje se to stane, a ano, jako, tak máme jednou za rok takové to výjezdní zasedání, kde jedeme celé divadlo. To je Eva Měřičko už před mnoha lety zavedla a je to opravdu skvělá věc, že se tam sedíme úplně všichni, ale to i lidi z kanclu, z techniky a všechno. A díle máme celodivadelní schůzy a pak máme jako schůzy souboru a pak večer je takže to má i tu neformální část, tak tam je určitě jednou ročně toto a přibližně jednou, dvakrát do roka máme tu celosouborovou schůzi a pak se samozřejmě potkáváme různě při představeních, takže ano, ale sejít všichni mimo zkoušku, mimo představení ještě těžší než, než, než na tu zkoušku. No, prostě všichni něco furt mají. Bavíme se o Davidském divadle, o tom, že se chystá streamování už po druhé v historii. To první streamování mělo obrovský úspěch, ucpaný systém, veliký hit. Myslíte si, že teď na podruhé se povede stejné kouzlo? V kolika kinech jste? Stoč... 40. Myslím, že v tuhle chvíli ve 140, no. že v, v, tak nějak v Praze a v blízkém okolí už to snad je i prodaný, nebo téměř v těch menších městech, nebo v dál od Prahy třeba tolik ještě ne, ale máme ještě 14 dní a věřím, že, že se to nějak naplní. Ale takhle, budeme rádi, čím více lidí přijde, tím lépe, samozřejmě. Na druhou stranu, jako není to lámání rekordů, jsme si vědomi toho, že předtím to byla jako taková ta hitovská komedie, dneska to i z jiného šálku, ale zase to může přitáhnout jiný typ lidí, právě tak takové diváky, který zajímá nejenom ta věda, ale jak jsem říkal, ta spolupráce, ta synergie, nebo i vlastně to dokudrama jako takový, nebo Davidské divadlo jako takový. Petrovi Zelenkovi se podařilo napsat hru, vznikla inscenace, která není jenom dokudrama, je to skutečně i divadlo, tak, tak, chceme, aby to vidělo co nejvíc lidí. A je to takový test, jestli z toho skutečně bude ta tradice, rádi bychom, aby jsme přibližně jednou za rok takhle to zopakovali a vyšli zase za diváky do těch kin Lidi, co vás viděli hrát profesora Antonína Holeho, říkají, že to je téměř věrné. No tak to mě těší, lichotí navíc o to, že pan Holý byl fyziognomicky úplně nejtyp, že byl to malý člověk a trošku zavalitější, ale tak... Moc toho nenam, Možná, no ta věrnost určitá je to jednak tím, jak to Petr napsal, že tam jsou možnosti, jak ukázat spíš ten druh způsob myšlení a, a přistupování k lidem, myslím to Antonína Holého, takový ten racionální, vědecký, exaktní přístup, který je trochu ne, asociální nebo neempatický místama a pak je tam ten oblouk i stůl, ale, jeho nemocí, ale tak to bych teďka si vyzvídal, teda vyzvídal, jak se tomu říká, vyzrazoval. Vyzrazoval. už občas vypadávají slova. Ale to vlastně k tomu, už jsem holí trošku. Ale už tak těším že vlastně tím, že jsem kdysi tu vědu studoval, teda fyziku, tak, tak mám těmhle světům blízko, že se do toho umím cítit, jaký to je, když člověk řeší pouze vlastně to exaktno, jako ten algoritmus a tak. No, mě teda upřímně řečeno velmi zajímá to přepínání mezi tím exaktním a emocionálním mozkem, protože jste studoval současně Damu i Matfis, obě dvě školy jste dokončil, ano. takže ano. tohle musíte umět. Je to dávno, no umět, to no. učil jsem se to, tak ale přirozeně to má v sobě každý, každý máme prostě pravou no hemisféru, ale, ale, jo, každý to máme v různé míře, prostě jako jak schopnost emocí, vciťování se, být, v uvnitř v tom systému, prožívat něco nebo stej, stejně tak něco od, jako analyzovat, odhlednout od toho a tak, že opak ještě jsou třeba další jako intuice a tak dále, ale všichni to nějak máme a pravda, já jsem se to tak naordinoval v úvozovkách, nebo tak to vyplynulo, že jsem byl přinucen vlastně tom, tomu přebíhání a vlastně mě to stále jako i nervuje dodnes, ale vědu nedělám aktivně od té doby. Že přece jenom máme pravou i levou ruku, že v té synergii těchhle těch různých přístupů, v tom integrálním přístupu je nějaká cesta pro mě, ale vůbec pro každýho. Mm -hmm. no, a teď kdy myslet a kdy cítit, že jo? Nejlépe nějak současně. Nebo... No, no to, je, to je moje otázka další na vás. Já jsem si spíš říkala, když máte v Antikvariátu Divického divadla jednou za měsíc ty svoje hovory, děláte v podstatě to, co dělám teď tady já. A zvete si často lidi, kteří jsou, kteří jsou věci. Tak jestli si ty lidi zvete kvůli sobě a kvůli tomu, abyste pořád aktivoval tu jaksi si racionální hemisféru, anebo jestli se tam snažíte o ty dvě věci souběžně. No vlastně, ono se to jmenuje jako média, nebo anep, intermediální integrál, což je v nadsázce, tak jako právě ukázáno, že to je do různých strán a pokus o nějakou integraci. Takže jako, bych, bych to vzal za celek, tak se tam zvu hosty opravdu od hudebního skladatele až po jaderního fyzika, nebo přes včelaře a podobně, žurnalistů, psychologa. A pro mě to je skvělý, eh, jednak možná se potkat se zajímavýma lidma, takže to, to mě baví, že se vlastně díky tomu opravdu jsem se s někým zpřátelil, nebo jsem naopak třeba i pozval už přátele, kteří dělají zajímavý obor a snažíme se neformálně se jako ponořit do toho, toho tématu, hlavně o ty aha efekty, aby divák vlastně si mohl při, přiblížit si ten, tenhle ten obor činnosti a, a zjistit, že to vlastně, i když na první pohled je nahony vzdáleno mýmu světu, tak mě to může inspirovat. Hmm. No. Takže tak. přemýšlíte o divákovi. On není to hovor poučeného ne, ne, tak samozřejmě, já se tam stylizuju, ale je to vlastně o stylizu, já tak to přirozeně mám, mě to opravdu, jsem takový zvídavý like a vlastně mě baví si a mít možnost na tom, jsme v kavárně divadla, v antikvariátu, takže můžu klást i hloupé otázky, ale takový, co mě fakt jako zajímá, jako je v čem já si to zkočíme. jako hloupé otázky úplně neumím představit. Ale jo, to je, ježíš <laughs> vy to, vy, <laughs> <hloupé> vy, odpovědi. <laughs> vy, vy, to nedřete, jako předtím, teď tam budete mít Tomáše Mikolova, no. takže předpokládám, no. že s umělou inteligencí už jste si taky pohrál. No, malinko, ale jako principiálně se mi osvědčilo, že ano, nějaká příprava být musí, ale to vy znáte určitě mnohem líp. Ale na druhou stranu takový plynutí, že vlastně host začne o něčem mluvit a mě jeho odpovědi inspirují k dalším a dalším otázkám a tak jako e, cítí se do toho, co by zajím, teda mě co při, přirozeně zajímá, ale co by zajímalo i ty lidi, tak se ptám. A samozřejmě diváci mají možnost se také ptát. Takže to je ten to plynutí teď. A tady vlastně je mnohdy víc, než kdybych měl předem připraveno 30 otázek a ty tam prostě nasáčkoval za každou cenu. Mně se líbí, že jste řekl: Zvu různé lidi a, a zmínil jste včelaře. Ano. A já vím, že vy včelaříte. No, jsme že včelaři ještě včelaříte. No, ještě, ještě ano. <laughs> jsou včely věda? Může to být věda. Existuje věda o včelách určitě a díky moderním technologiím skutečně se mohou zkoumat věci, které dřív se nemohly zkoumat. Jako, ať už jsou to různý makrosnímky, makrozáběry, infrakamera, teplota nebo nějaký mají čidla včely, takže zkoumají, jak lítají, kde jak, jak vidějí. No, jak, takže věda to být může, ale já to, my to nemáme seženou jako vědu. Je to náš koníček takový. No a právě co vás na tom nejvíc baví? No, to má mnoho rozměrů. Jestli no, je vlastně, tam ten med na konci? Med určitě je důležitý, ale <laughs> že to je všechno takový voňavý a pěkný, vlastně mě, je to po, pobyt u těch včel mě, nebo nás, teda nutí k tomu, člověk musí být jako sklíněný, když jde k ním třeba. Takže, jako, že, protože oni jinak to poznají, nebo když ten strach třeba kdyby měl v sobě, tak asi začne něco vylučovat, tak oni jsou taky pak neklidní. Ty zázraky, když si uvědomím, co všechno oni dokážou, jo, nebo to. Proměnilo i vůbec náhled můj na přírodu. Jak nejenom mnohem víc sleduju, kdy co kvete, jo, jak, jak to je. No, takže je to pěkný. No. A nejenom met, ale už i třeba jsme zkoušeli dělat propolisové kapky a svíčky. A, a teď dokonce máme i kořelku medovec vypálenou z toho. Takže tak různě. různě no. Mým hostem v dopoledním radiožurnálu je dneska herec Martin Myšička. Já se ještě nechci vzdávat těch včel. Aha. <laughs> Kdo vás ovčelil? No kamarád Jiří Němec z Rostok, který měl se svou ženou v té době medovou kavárnu a to vlastně bylo takové řetězec ze událostí. Prostě Bára tehdy, moje žena, vytvářela knížku o víně a o vinařství, zjistila, že v Rostokách že její kamarádka ze studií, historička, dali si schůzku medové kavárně, tam zjistili, že teda je to nádherný prostor, jeli jsme tam, jeli jsme tam z Báru potom na kafe a tenhle ten Jirka Němec říkal, když jsme se optali, vy tady máte včely a tak, protože tam na tom hradě, i tam, tam měli ty úly, tak, tak pojďte se mnou. A vzal nás k úlu, takhle, jak jsme byli, a já jsem do té doby furčil v tom, že otevřít úl znamená, že se vyrojí prostě rojí včela a okamžitě bude bodat. A on nevytáh takhle plástev obalom těma včelama, takhle nám dal do ruky. Jo, a teď a tak jsme se tak zkoumali. A on říkal, nebojte se, mám hodný včely. A tak to byl takový iniciační zážitek a on říkal, vy jste včelaři a do dvou měsíců jsme od něj měli takzvané oddělky a byl to vlastně několik let takový ten kamarád na telefonu, že nám pomáhal radou a tak. Bára potom začala studovat v blatný školu včelařskou, takže se napojila na skvělý skvělí lidi, takže takhle no. Je člověk, i když máte přítele na telefonu, nervózní, když vlastně je to poprvé v jeho rukou a teď si říkáte, když to pokazím, všichni zemřou, nebo to bych měla já, tu no, no, jako by možná jsem byl víc nervózní, že se na mě pustí, tak, pravda, měl jsem, nebo mám ty, ty pomůcky, že já jsem ten klobouk už jenom vlastně z principu, byť zkušený včelaři už jsou třeba chodit v trenkách ke, včelám a nic, ale. To byste toho moc se můj pracovní nástroj, takže bodnutí podvoko, oni jdou hlavně po očích, když už teda, protože to je jako, že medvěd všude je chráněn, kromě očí. Takže kdybych natek na voku tři dny nemůžu hrát, protože bych měl takovýhle, tak si beru, tak jsem nervózní spíš kvůli tomu, aby mě nebodli. Ale zpočátku určitě, no, i teď, e, něco jiného, když by tam byl ten, ten kamarád, nebo když jsem já chodil za ním a byl jsem jako pomocná ruka, tak poprvé hlavně třeba první taková věc, najít matku v tom, v tom šelstvu. Je to není jen tak, že jo, když je tam několik desítek tisíc šel, tak najít tu jednu. No, ono to má svý, jak bych to řekl, postupy, že se to dá, ale taky je to, no, jak se říká, plavat v čelách, jako no, no je to, ale je to pěkný. No. Odpočine si člověk. Odpočine si, když má čas, no, když je to pak ve stresu, že musím být za dvě hodiny někde jinde, tak to může být i trošku stres, ale, ale, jo, je to takový to vykloubení se z toho režimu, no, pak takový to medobraní, to je ta třešnička na dortu, že jo, ale je spousta prací kolem příprava těch, těch rámků a těch toho všeho a potom setkání s těma lidma v a to jsou lidi úplně do různých stran a vlastně tenhle ten koníček je nějak jako spojuje. A ty, co to dělají takzvaně rozumně, tak jsou většinou i rozumní lidi a fajn, strašně. Dalo by se Davidské divadlo přirovnat k úlu? No, jako já bych to moc nepřirovnával. Ono to všelstvo, ono to není úplně demokratická společnost. Prostě tam je ta matka privilegovaná jedna, ale ta to nemá vůbec lehký. A divadlo taky nemůže být no, úplně jo. demokratická, jinak no, byste se rozpadli. Ne, nedokážu to teď domyslet, no, ale jako určitě ve smyslu jako spolupráce, nějaký synergie, že to já říkám už opakovaně, takový princip toho našeho divadla, který si myslím, že by měl fungovat, že každý by měl být silná osobnost a zároveň být schopen o ten součást organismu, tak tyhle dvě věci, když se začnou vyvažovat, tak to může fungovat, protože ani jedno samostatně je nestačí. Když jsou, když je to All-Star tým a je to prostě každý hvězda, ale neschop, nikdo nechce s nikým spolupracovat, tak to asi nefunguje. Stejně tak, když bychom byli stádo ovcí a to by bylo třeba trošku ten úle, že všichni bychom sloužili tý jedné matce tomu osvícenému guruovi, režisérovi nebo šéfovi, tak to taky nebude úplně fungovat, protože ten, ten organismus, že každý prostě je ta, ta buňka, že má, je schopen přebírat i ty, ty jak bych to řekl, záležitosti ostatních, tak to funguje. Organismus. No, ale tak šelstvo je superorganismus. No, našli bychom paralely, ale našli bychom určitě i něco, že by to úplně tak nefungovalo. Váš Allstar tým má myslím jednu takovou specifickou vlastnost, že jim na tom divadle enormně záleží. Mám jo. pocit. Jo. Proč je to divadlo tak důležité ve vašich životech? No, když je jak to vlastně... Já nemůžu mluvit za ostatní, tak ale tak z, když za to vezmu sebe, za, no. za sebe, tak pro mě vůbec divadlo a vlastně mi to od té vědy tak k tomu přitahlo, že já to beru jako t, takovou laboratoř života, nebo tak jsem to bral, že jsem si mohl jako jakýsi trenažér formou hry se nořit do různých způsobů bytí života, tak to zkoumání byla jedna vrstva. Druhá je ta zábava, ta spolupráce to a to při tom zkoušení, tak to jsou hezké věci. A potom to samotné hraní, to sdílení s těma divákama teď a tady, setkání živých lidí, co si myslím, že naštěstí nikdy nic nenahradí. Žádná technologie, to se ukázalo i za toho covidu. Lidi se prostě potřebují scházet teď a tady živí lidi a když divák cítí, že ten na tom jevišti není nějaká figurka, ale že to je člověk, který si o těch věcech, co hraje, něco myslí, že, že, to dokonce má nějak prožito, tak, tak vznikají nádherný okamžiky, nebo můžou vznikat. Jo? A Tohle to všechno mě, mě, mě baví. A myslím, si, že i ostatní. A pak je to ta práce v souboru taky důležitá pro to herectví, že to je možnost kultivovat v relativně chráněným prostředí, kde si můžu dovolit říkat kraviny, kde, kde vlastně mě hned někdo neodsoudí. Nemusím se furt obhajovat, že jsem taky dobrý, tak, tak je to možnost prostor pro kultivaci toho hereckého projevu. V našem případě, tím, že jsme malý divadlo, že to je blízko k těm divákům, tak se to blíží trošku tomu hraní na kameru, i když je to jiný. Mm -hmm. Tak vlastně to je taková příprava. A myslím si, že to, co ty lidi z Davids natočili, Všude okolo, je trošku opravdu vizitka i toho Davidského divadla. Že to není jen tak, že vlastně vyvážejí to, co, co oni se, nebo my jsme se tak vzájemně naučili. Můžeme se jeden druhého inspirovat. No takhle bych mohl mluvit dlouho. No, mně se líbí, když mluvíte dlouho. Já bych ráda byste mluvil i jako umělecký vedoucí Davidského divadla, protože to je člověk, který musí přemýšlet vlastně, kam s tím divadlem dál, dát tomu nějaký smysl. Mm -hmm. Ale dát tomu takový smysl, aby to bavilo ty diváky, aby vlastně se ta vaše linie pořád táhla dál a dál. Mm. Je to těžké. Je to těžké, no. <laughs> těžké. Řekně, no. ukažte mi svoji hlavu zevnitř, jak, jo, o, tom, jak to... o, tom, přemýšlíte. No přemýšlím, jo, tak o tom přemýšlím dlouho, tak, ale to, to asi víte, že já jsem se do téhle funkce dostal tak jakoby vlastně bezděčně, nebo náhodou, nebo tak to tak vyplynulo ve chvíli, kdy najednou předchozí umělecký šéf Michal Vajdička, který byl poměrně krátce na dvě sezóny, tu funkci složil a Soubor vlastně po různých debatách mě k tomu vyzval. Teda ten nápad měl Ivan Trojan, to není takhle musím prásku. Ale takže já jsem tehdy řešil, mám to vzít, nemám to vzít. Takže dospěl jsem k tomu, že to nemohu odmítnout právě z různých důvodů. Neviděli jsme tehdy nikoho, kdo by jako zvenku tam mohl přijít a třeba, aby to nerozprášil, aby to ne, ne, jako ne, ne to. Ale zároveň jsem v té roli toho kočkopsa, že jsem prostě jeden z nich, jeden ze souborů stále dál. Jsem herec a chci být herec dál a zároveň mám tu možnost, schopnost ne schopnost, odpovědnost rozhodovat. Takže to je problematický a přemýšlím o to pořád. Myslím si, že to nebudu dělat pořád věčně jako a to nebudu teď tady vyzrazovat, co a jak bude, ale my, myslím si, že to je na dobu přechodnou, tahle tam, ta moje funkce. A ehm, diváci, hlavně kritici nám vyčítají, že tak se jak, furt jako hledáme, jo, ale ano, hledáme, ale co se hledáme, a to se hledáme dobu. celý život. Všichni, Přesně ne? tak, jo, ale ten ten společný jmenovatel toho všeho je, trochu jsem to nastínil, ten, to, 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 to činoherní divadlo, to znamená všechno je to přes herce, přes člověka, ta souhra, hledání témat, který, který diváka může nějak oslovit, inspirovat, nebo jsem rád a nejvíc máme divadlo takový, když divák odchází z toho představení, buď posíle nebo povznesen, rozradostně, nebo aspoň má pocit, že se s něčím, že mu otevřel třeba nějaký nový svět a tak. Takže proto i do různých stran, ale už Mirek Robot, který od začátku to vedl, tak záměrně zval režiséry do různých stran, aby každý ten režisér, režisérka okysličili to naše vnímání, aby jsme neustrnuli na tom, co už máme vyzkoušené a furt jsme hledali. No, no tak... Je to hodně, no. <laughs> Už 7. dubna bude Davidské divadlo streamovat jedno ze svých představení do 140 českých kin. Možná těch kin bude trochu víc. Mluvím o tom s Martinem Myšičkou. Jak aktualizuje doba některá představení Davidského divadla? No různě. Ale je pravda, že některé inscenace, které třeba v době vzniku byly velice aktuální proto jsme je taky nasadili tak postupně třeba tak jako ztrácí na tom lesku v tomto smyslu ale, ale i naopak že instalace která třeba zpočátku se zdála být tak trochu na chvostu zájmu, tak najednou rozkvete. Třeba příklad, já nevím, vražda krále Gonzaga, inscenace, kterou jsme udělali jako vlastně to roce 2018, mysleli jsme si, že to je na pár měsíců a, pak to stáhneme, tak bohužel se ukazuje, že, že to stále je aktuální, což je teda mimo jiné o tom divadle, tak je to kauza Litvinenko. nebo absolutno, což zase na motivy Karla Čapka, tak inscenace, která klade ty otázky o, o, takový tom rozměru jako sociální svět versus nějaký absolutně něco, co je nad náma, tak taky tak rezonuje. I ta elegance molekuly tím covidem získala nový švung úplně než předtím. A tak bych asi mohl jít jednu po druhý. Takže se to opravdu proměňuje a je to, je to logický, protože i ta společnost žije v různou dobu něčím jiným a je tady vždycky nějaký rezonátor něčeho. No tak jo. Vy jste režíroval intervju Intervju, no. pro vlastně, co se dozvím jako člověk, který interview dělá z tohohle představení. Já jsem to nevěděla. Aha, no tak na to běžte, protože to budeme už brzo stahovat Aha. vlastně. No, taky už se to hraje poměrně dlouho. No, no co se dozví. No, myslím, že tam takový to jsou dva lidi, herečka a, a novinář, který teda z musu, protože je politický novinář, tak musí udělat rozhovor s herečkou, je to trošku pod jeho úroveň, jde k ní do bytu a postupně nějak se zbližují, zbližují a je to vlastně na jedné straně ta jakási lidská intimita to poznání a jestli teda z toho něco vyplývá, že budou spolu přátelé nebo něco víc a na druhou stranu každý má ty své profese. Ona se potřebuje nějak třeba zviditelnit, udělat nějaký interview a on ulovit solo kapra. A teďka tyhle ty dvě věci se třeba nějakým způsobem různě melou. A já jsem ještě předtím dělal jednu, jednu věc, krajina se zbraní, což by byla dnes zase o to víc aktuální, a to bylo o vynálezci, který vymyslel software na, pro drony jako zbraně, drony, které by jako byly autonomní systémy, které by se uměly navádět sami a jako inteligentně vlít, vlítnout třeba do jeskyně něco, aby ne, nemuseli mít tu GPSku. Všichni odsuzovali jako, že dělá zlo, protože vyvíjí zbraně. Přitom jeho bratr dělal vedle zubařiny botoxy a takovéhle věci. A, a on vlastně v té době, ten, ten vynálezce, myslel si, že když to vymyslel, že to bude jeho, zjistí, že samozřejmě vůbec ne ta zbrojní firma, řekla, to je naše, že jo, tak tam dal věr, aby to aspoň zamezil tomu. No a pak vlastně v té hře ho tak zmáčkli, že to stejně musel ze sebe dostat. No, takže, takže, takový Oppenheimer v podstatě takže, moderní. Takže vlastně třeba to je inscenace, která si myslím, že by byla dneska taky aktuální, že to má takový vlny a to určitě těch příkladů by bylo víc. A jaká bude nejbližší premiéra Divického divadla? E, no, teď jsme měli čerstvě premiéru, ztratili jsme Stalina, což je... Kabaret jo, z Kremlu. Vedička, ano, groteska z Kremlu. E, no, je to na motivy toho komiksového románu i i, toho filmu, tak ano, je to o tom, co se dělo v Kremlu, když zemřel Stalin, jo? když to řeknu takhle jednou větou. A my vlastně další premiéru budeme mít až na podzim, my děláme v těch kusů dva, většinou někdy tři, ale poslední dobou spíš dvě inscenace do sezony, ale příští možná budeme mít tři. To bude komorní inscenace, ale zatím máme více variant, tak já bych to asi nevyzrazoval. Režírovat bude naše nová dramaturgině, ale vystudovaná režisérka Kateřina Volánková, bude to komorní věc, protože to taky je důležité, aby se měli věci v menším obsazení i kvůli těm technicko provozním věcem. Ale co by řeknu, nás čeká především, a to teda bude až za rok, rekonstrukce divadla. Na to jsem se chtěla zeptat, jestli jako tohle spadá do vaší gestce, anebo jestli vám to může být úplně jedno. No to vůbec mi není jedno. No tak samozřejmě teď už v téhle fázi hledání prostoru, bo, bohužel jsme v situaci, kdy jsme měli rozjednaný nějaký prostor a to padlo. Takže tímto vlastně mohu jako veřejně říct, cháníme prostor pro sezonu 25-26, který, kde mohli být v azylu na tu sezónu. Samozřejmě jsou ještě různé varianty, být v různých divadlech, tak jako roztrkaný jezdit po zájezdech, ale byl by fajn najít nějaký prostor, kde bychom třeba mohli být celou, celou, celou tu jednu sezónu. Mohl by být trochu větší. Říkám být za Divadla, ano, ano. A ta hlavní ten motiv té rekonstrukce je, že zvětšíme ten náš sál o třetinu přibližně. Takže bychom se pak měli přiblížit 200, 200, 200 divákům. No a tak u toho jak ten sál ta, po té rekonstrukci bude vypadat, tak to samozřejmě enormně zajímá, protože ten sál musí být prostě lepší, než byl teď. To znamená ale akustika, ventilace, světla, zvuk, i to jeviště, zázemí, kde co bude, tak o no, tom byly velké diskuze a teď už, když to potom bude řešit ty, ty formální věci, jako administrativa, peníze, stavební firmy, to já už nedělám, no, to je Ale tak furt jsme tak všichni se o tom bavíme. Ano, tak přeju vám, aby se vám podařilo najít ekvivalentně velký azyl, což přeju konec konců i nám divákům, aby jsme se tam všichni vešli. No a hlavně přeju, ať si lidé užijí 7. dubna Davidčáky na Velkém plátně, protože... Ano, já je tím to zvu. To představení je pěkné. Děkuji za pozvání a zvu ještě jednou diváky. Lucie Výborná přeje hezký den, ať se vám dnes daří.